V srpnu se uskuteční v malebné obci Lás nedaleko Příbrami soutěž chladnokrevných koní, kterou byste si v žádném případě neměli nechat ujít. Tahle ta soutěž se bude konat 7.8. Bude to první ročník. Loni byl nultý ročník. Milan vlastně loni se s tím seznamoval tou soutěží. Já se mu tady dělám hlavního rozhodčího na tuto soutěž, protože tahle ta soutěž se bere i jako kvalifikace na mistrovství republiky do Pardubic a na mistrovství republiky trojkombinace. Musím říct, že tahle ta soutěž velmi prostě přitahuje i lidi a lidi se na ní těší, protože chladnokrevný kůň, ten když jde, tak to je prostě, to se nedá popsat, že jo, proti těm lehkým koním. A tady vidíte tu sílu, tu, jak prostě to zvíře, toho zvířete. Takže nevím, co jako k tomu ty některý ty lidi bohužel mají. Pojďme ještě prozradit, bude ta trať stejná, jako bylo při tom nultém ročníku, anebo už bude trošku jiná? Ta trať určitě nebude stejná, protože po každý se vymýšlejí nové překážky, jo, občas se vymyslí úplně nová překážka, která je zajímavá, jo. Škoda třeba, že tady není voda, protože když je voda, tak se jezdí i krz vodu, jo, takže se to dělá prostě zajímavý, aby to bylo pro ty zvířata, pro ty soutěžící a i pro ty diváky hlavně. Velkým podporovatelem soutěže a také hlavním partnerem budou Vojenské lesy a statky. Tak Vojenské lesy jsou rádi, že mohou být partnerem této akce, že mohou podporovat závody chladnokrevných koní, protože si myslíme, že kůň do lesa vždycky patřil a i patří i dnes, i přesto, že se zvyšuje podíl moderních technologií v lesnictví, tak stále jsou v lese lokality, které bez koňské síly, bez využití koňské síly nejdou zpracovat. Zároveň vítáme to, že chovatelé chladnokrevných koní se můžou při této příležitosti sejít a navzájem si předat zkušenosti a znalosti z chovu a práce s těmito koňmi. Závody také podporuje samotná obec Lás a tak vás na ně zve i starosta této obce. Já bych tímto chtěl všechny diváky vaší televize pozvat na tuhle akci, protože neslyšel jsem a ani nikdo z mých kolegů žádný negativní ohlas, pouze kladné ohlasy a věříme, že i letos zakládáme nějakou novou tradici, co se týče téhle soutěže v naší obci. To vše potvrzuje také iniciátor celé soutěže a také vás zve na bohatý doprovodný program, který nebude v žádném případě chybět. Byl velký ohlas na tohle z toho nejen od jako kočí, což říkali, že přijedou teď víc, jako, protože je to kvalifikační kolo na mistrovství republiky, ale taky všeobecně diváků a děti, kde jsou, jako, snažíme se, aby i ty děti měly využití po celou dobu toho závodu, kde bude skakací hrad pro děti, kde bude naučná stezka od Vojenských lesů. A hlavně máme i ty menší koníky, tam to budou poníky vesměs, menší, větší koně, aby ty děti se mohly vozit. Měly by být nějaký vozy s kočárem nebo s vozem koně, kde můžou ty děti se svést zadarmo. Jo? Prakticky mají to využití takový na celý ten den počas českých závodů. Takže teď vlastně na závěr bychom měli říct divákům, aby si zaškrtli v kalendáři datum 7. srpna a poznamenali si, aby přijeli do Lázu. Je to tak? Určitě a chci však s ním pozvat. Kdo má to blízko, daleko, to je jedno, prostě budeme se těšit. Tak jste to sami slyšeli. Nezapomeňte si ve svém kalendáři poznačit datum 7. srpna a přijít na závody chladnokrevných koních v obci Lásu Příbrami.